pohádky. Jak to z pohádky vystřižená? Dar paparazzi. Právě. Vážení snoubenci, milí příbuzní, přátelé, kamarádi. Každý člověk touží mít někoho blízkého, někoho, kdo by mu porozuměl a koho by se mohl v těžkých chvílích opřít. Všichni toužíme po společnosti člověka, který by naši lásku oplácal stejnou láskou a upřímností. Radim a Pavlína měli to štěstí, takového člověka potkali a rozhodli se s ním prožít příští dny života. Proto přišla dnešní slavnostní chvíle, kterou právě prožíváme na místě, kde pan ženich psal nevěstě své první milostné dopisy. Kousek za mnou vidíte hájek, kde jí dal první polibek a nahoře na tom kopci požádal o ruku. Co bylo mezi hájkem a horou, je jejich sladké tajemství. Radime a Pavlíno, nezapomínejte, že o své štěstí musíte pečovat každý nový den. Vaše láska přetrvá věky, pokud si za všech okolností budete vážit jeden druhého a když váš vztah naplní vzájemné pochopení, ohleduplnost a pozornost. V životě totiž nejsou jen dny radosti, jako je ten dnešní, přijdou chvíle zkoušek a bolesti. V takových dobách se opírejte jeden o druhého. Nikdo bližší vám neexistuje, než ten, kdo dnes stojí vedle vás a chce spojit svůj život s vaším. My všichni, co jsme dnes s vámi, věříme, že ve velké zkoušce manželství uspějete. Pilířem naší víry nechť je příběh pana ženicha, který si již prošel náročnou zkouškou trvalého vztahu. A to, když byl ve svých jinošských letech adoptován muzou Tálií, se kterou strávil dobu daleko převyšující věk statisticky průměrného manželství. Nejen proto, ale také v očekávání jisté přirozené shovívavosti ze strany nevěsty, nikdo z nás nepochybuje, že společně budete kráčet životem až do doby, než se váš džbán naplní po okraji. Uzavřením manželství, vážení snoubenci, nepřetrháváte svazky, které vás provázely dosavadním životem. Především si i nadále važte svých rodičů a buďte jim vděční. Je třeba nadále myslet také na přínos společného času s přáteli, kteří stáli u vašeho boku v dobách neklidných, snad jen s tím rozdílem, že dnes se z bývalých kolegů a milenců stávají rodinní přátelé, třeba pro společné dovolené nebo grilování. Prosím, při manželské pouti nezapomínejte na dvě věci, že vaše štěstí záleží hlavně a především na vás a že mít jeden pro druhého čas je v manželství důležitější, než mít peníze. Ty, milý Radime, buď pro Pavlínku vždy první a pevnou oporou, věnuj jí svou pozornost a vždy si pro tvou lásku ode dneška tvou manželku najdi čas. A i po mnoha letech vzájemného života jí nezapomínej stále dávat najevo, že si jí vážíš. A ty, milá Pavlíno, buď připravená odpustit Radimovi vždy, když na něco z toho zapomene, a schovívavě se dívej na drobné nedostatky a poklesky, kterých se každý člověk a někdy i herec dopouští. K právoplatnému uzavření manželství je nutné, abyste zde přede mnou slavnostně prohlásili svou vůli a dobrovolnost vstoupit ve stav manželský. Symbolem vašeho slibu jsou prsteny, které si navzájem dáváte. Tak jako tyto prsteny jsou pevně spjaty v kruh, který nemá konce, tak ať jsou spjaty i vaše životy. Noste je rádi pro všechny dny svého života, aby vám byly stálou připomínkou lásky a manželské věrnosti. Táži se vás, pane Radime Nováku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou slečnou Pavlínou Langerovou. Ano. Táži se vás, slečno Pavlíno Langerová,
zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Radimem Novákem. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které stanoví právní český řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Jako důkaz o tom vás prosím, abyste si vzájemně vyměnili snubní prsteny a dali svůj první manželský polibek. Radíme, Pavlínko, buďte na sebe hodní. Přeji vám do dalšího života to nejlepší, co si vás může čekat, určitě. A mějte se rádi. Tak, my potřebujeme, Radime a Pavlínko, abyste měli rychle nějakého potomka, aby to naše děcko nesedělo pořád u Facebooku a hlídalo to vaše malí. Hodně štěstí. Když to vydržíte 25 let, tak pak už je to brnkačka z vlastní zkušenosti. Jo. Jo, to si chtěla říct. Když dva se mají rádi, Vlednuje, jak mají, vlednuje, jak mají, s tebou, s tebou, s tebou, s tebou. To vůbec nepůjde, už to trošku jde. Tak ještě jednou. Ve Vernižovicích velká sláva. Radimek se dneska vdává. Teda on se nevdává, ale ono se to tam hodí, že? Bere si slečnu Pavlinku, projede s ní celou Afriku. To ale není tematický, ale je to legrace. No to je. No ten to umí. Tak to tak. To je dobrý, tak důlený. Ale přeješ Radimkovi. Všechno nejlepší ráno. A vydrž. Ahoj. A Pavlínko, to je taky. Pavlínko, Radíme, všechno bylo dneska úplně super, nejlepší, ale stejně, co nejdřív u nás nechápli, jo? Ahoj. Přejeme vám, abyste protančili celý život. Čupapá, čupapá, čupapá. Já bych se měl vyjádřit k tomu, za jakým účelem jsem sem přišel. Tak abychom popřáli novomanželům všechno nejlepší. Přirozeně hlavně zdraví. A jenom to zdraví. A nejvíc jim přeju to, až už to s náma bude moc špatný, kolem té 80, pokud se tomu doklepem, tak aby s náma udělali krátký proces. Aby se měli hodně rádi. Mám toho na srdci tolik, kde začít. Ježišmarja, tam je to krásně. Pavlínko a Radime, krásnou cestu manželství vám přejem. Oba. A ještě něco musíme říct. Ještě co musíme říct? Krásnou cestu manželstvím. Na mě to nepůsobí. Na mě taky. Ahoj. Děcka, já vám tady. Ať vám ta láska vydrží co nejdýl. Máme vás strašně moc rádi. No já vám teda taky přeju jako hodně toho štěstíčka, že jo, a tak, abyste se měli dobře. A tak já bych Z toho zápětá, úplně normálně. taky.
Každý z nás je s jedním křídlem. Abychom mohli létat, musíme se obejmout. Angenem fluch. Nech nerušia somariny a nech sa majú len radi. Nie ste somariny, majte sa radi. Pavlo, radíme, my vám přejeme, Abyste byli takový, jak jste byli doteď. Protože jestli to půjde takhle dál, tak to bude suprový manželství. a vám teď lape jako žráčky. My jsme vám chtěli vzkázat, že letošní léto se urodilo hodně moc hošic, který nám snědli celou úrodu našich čili papriček, který jsme měli moc rádi. Nesehnali jsme žádné berušky, které by vás těch hošic zbavily. My vám proto přejeme málo mšic a hodně berušek. To je asi všechno. Milá Pavlínko, tak ať ti přejeme všechno nejlepší. A dobře ti tak. Já si myslím, že to nestačí, co? Drahočku, všechno. A budeme se zase těšit u nás na chalupě. Ano. Děcka, já vám přeju jenom to dobrý, aby vám to vydrželo aspoň tak, jak nám s dědem. V jedné mořské pustině rozkotal pálník v hloubině, jenom si malé stromky zůstaly na hladině. A teď? Vybalovali, čuču, vybalovali, čuču. Pavlínko a Radime, já vám přeju z hlubiny svého srdce hodně štěstí, ať vám to vydrží. V jedné mořské pustině rozkotal pálník v hladině. Hej babari, bari, babari, bari, čuču. Hej babari, bari, babari, bari, čuču. 3 malé citronky zůstaly na hladině. Hej bari, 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 čuču. Hej babari, bari, čuču. Bari, čuču. Zůstali na hladině. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Milujeme vás. Milujeme vás. Takový čipmánčí vzkaz. Tak a Už jak jsem říkala, přeju vám všechno nejlepší. a ahoj. My jsme to dělali na výstavišti, tam nějaký fan rozdál takovýhle balonky a my jsme si jich vzali vždycky 20. A prostě jsme takhle inhalovali. A pak se mě z toho hrozně točila hlava. No ne, to asi není úplně dobrý na zdraví třeba. Takhle moc to dělat. Řekni si Ondrovi, ještě napustí. Ahoj, co tam děláš? Znám tě 13 let. Potkal jsem tě v divadle, v Šumperku a opět. A teda teď tě znám jakože herec prostě a sranda. Mamka taky ráda, že tě viděla, spokojená prostě. Došel jsem, dívčí válka, jsem tam byl s tebou, dívat se na tebe a paráda, fakt paráda, spokojený. Taťku znám už tolik let, fakt spokojený. Je to pryč. Ne, dobré, ale spokojený, fakt, pohodák. Pavlínka taky, spokojený. Známý Karek taky dobrý, rád jsem potkal tu herečku tady, tu, co tady je z ulice. Spokojený, fakt, že jo, sranda. Dobrý. Pavli, co vám přát? Já doufám, že se vám všechno, v podstatě všechno splnilo, ale i tak, ať se vám splní maximálně všechno do budoucna. Mám tě moc ráda a doufám, že to štěstí bude pokračovat. Ahoj. Eduško moje, já ti moc děkuju, že tady dneska můžu být. A jsem strašně šťastná i za tebe. Ať se ti splní všechno krásný. A hlavně doufám, že se jednou odstěhuješ k nám do Nesloví a my jsme tam všichni spolu. Takže prostě buďte šťastní. Až na věky. Vám přejeme všechno nejlepší dnešní svatbě a přejeme vám, abyste měli brzo taky takovýho sviště, tak si přijďte pohladit bříško. Teď máte taky brzo, malý miminko. A bude to prostě super, tak jak to máme my. je, to znám.
Chci si vzít helium, tady tohle by se na to hodilo. Možná kočky, ale asi to vezmu to helium, jak říkáš. Takže chtěl bych říct, že já bych rozhodně nikdo žádnou takovouhle vztahu nešel, rozhodně ne, protože já jsem málo odvážný. A to je pravda, tak to je na to málo odvážný. A v podstatě vám to závidí, takže proto má takovýhle řeči divný. To není kvůli mluvení, to je kvůli pocitu. Je to dobrý. Je to dobrý. Helium. Jdu do něj. Já si ještě nedám. Tam zbírá ostatní. Tady je parádní večírek, Děkujeme za vaše vskutku pěkné vzkazy. Děkujeme.